Nehodnotím vůbec podle vzhledu, protože... A pak tam nejde, takže se mi to slíbil prostě. Ale nebuď taková, přestaň. Po půl roce nechceš se otěhotnět s někým, koho pořádně ani neznáš. Druzí by se fakt zastřelili už jako. Ven. Nechci. Ti holiči vzhledově byla katastrofa, že hory mají oči. Tam mi řekl ředitel, že jsem tlusté prase a jdu domů. Dolů, do hloubu sám. Aha. Ťuk, ťuk, vole. Práve sledujete Behind the Instagram od Európy 2. Ak vás tento format baví a chcete nás podporiť a vidieť ďalšie nové diely, tak kliknite na tlačítko odebírať tu dole pod videom a zanechajte nám tam aj nejaký komentár. Takže poďme na to. Ja som si založila Instagram snad v roce 2013. Protože jsem ho viděla u všech kamarádek, tak jsem si ho taky musela založit. Já jsem totiž tančila celý život, dělala jsem mažoretky a všechny tam přidávali fotky ze soutěží, tak jsem se přidala. Nevím, který rok, ale pamatuju si, že jsem otvíral salon v Plzni Cavalier Barbershop a tam přišel na návštěvu Hector, který mi on založil ten Instagram, to si dobře pamatuju, protože jsem vůbec nevěděl, co Instagram, a tam právě jsem přišel na Rytmus a tak. Že tam to prostě zašlo tím Instagramem, takže Hector to založil a teď si jedu po svojich. Čo sa týka vás dvoch, keď ste sa dali dokopy, tak jak veľmi vám to pomohlo v rámci tohto PR na Instagrame a či ste potom aj museli prejsť do fáze, že už je toho moc, že už odkrývame toho veľa, aj keď nám to treba číselne pomáha a funguje viac, tak ste sa viac stiahli. Tak začiatok byl, že sme byli na tajno. Ale byli asi 5 měsíců, že? Půl roku. Byli fanoušci, co si vzali Mraček z fotky a Mraček od ní z fotky a spojili a napsali, vy jste tam byli spolu, že? A takový prostě stalkeři, jo? Tak to mi vadí. Tohle mi vadí, ale nevím, Natálka tím hodně žije. Já to fakt mám jenom kvůli promu, ale já ji v tom podpořím, když tam mám udělat blbce někde ve videu, tak to udělám samozřejmě. Ale já už tím, já jsem říkal Natálce, že kdybych neměl nějakou spolupráci, jako která je placena, tak já už bych nechtěl ani ten Instagram. Mě to nebaví už takhle. Já se chlubit už nechci, já už mám co chci a teď už jenom to soukromí, ten vlastní vesmír. Ty se rád chlubíš. Ale tebou. Podľa čoho si nastavujete ceny na Instagrame a kedy dojdete do bodu, že teraz je čas, že to cítite, že treba tú cenu zdvihnúť? Či už je to v rámci spoluprác, v rámci ceny u Barbera alebo v rámci tvojich cien, keď ideš niekde robiť modelku? Je pravda, že teďka sme cenu zvedli, pretože som vyhrála svetovú soutěž, tak je to potřeba. Takže tím titulem, no určite. Po výhře v Miss se zvedla cena. Potom, když mi přibylo více sledujících, třeba jak jsme se dali dohromady, tak se taky zvedla cena, protože jsem měla víc sledujících a teďka zase, no. Funguje to u těch klientů? Určitě, že nezvyknu být taky, že proti někdy, že by tě stěhovali o cenu? Ne, protože ví, že ty prodeje budou mít, takže s tím nemají problém. Uh-huh. Musím uznat, že vyprodává všechno, co má jako za spolupráce. Takže přemýšlím, že žádné spolupráce nebudou a musíme dělat všechno my. Ale jo, je to tak, no. A čo sa týka Barbera, keby si si zdvihol ceny? Ja mám svoje ceny vlastní a som dražší, pretože mám skvelý servis, ale to je spíš praxí na Instagrame. Ja ti udělám psychologa proste na tom křesle, styláře, všechno, obleču ťa a můžeš jít na rande. A za to mi platí za hodinu, no. Podľa toho, jaká služba. Čo sa týka vášho biznisu, alebo možno viac tvojho v Dubaji? Kde si vycestoval? Jaká je tam teraz situácia a stav s tým celým? Jako s tým biznisem, co tam měl ty si být? Tam, nebo... Ty si tam išiel kvôli barbershopu, nie? No, a ešte možno nejaká NFTčka, ne? My sme tam jeli na takovú firemní jako večeři, kde prostě spolu, že rozjedem něco s Petrem jedným nejmenovaným. No, ale on je fuč. takže najednou prostě je všechno fuč. Takže to znamená, že tě to podělal, hej? No, nemůžu to říkat, prostě je to teď v procesu a... Prostě to nedopadlo. Nedopadlo to dobře, spíš je ale pro něj, jakože on dělá nějaké blbosti a zjistilo se to a najednou on má problémy, tak nebudeme řešit
přece problémy druhých, tak my jdeme jinou cestou a my jsme si užili dovolenou zadarmo. A to mal být nějaký váš společný biznis, alebo čo přesně šlo? O kosmetiku No Limit, pánskou kosmetiku do barbershopu, plus jsme chtěli vytvořit nějak Miss Crypto a parfém pro Natalku a takový, prostě to byl nějaký investor, který prostě nám házel milionama, ale nakonec se z toho vyvíjelo úplně něco jiného, bohužel. Mm-hmm. Což jako oba dva nechápeme, jak to, že? Že všechno držel slovo, všechno a najednou. Mm-hmm. Takže plán B jaký? Plán B? Založíte něco společného tu v Čechách? Tady má něco novýho, tak povídala s koncem, teď bude zakládat. Spíš to jsem si založila. Založila jsem si firmu minulý rok a mám svíčky, nany. Takže jsem na to moc pyšná, že jsem si ve 21 letech založila svou firmu. Plus? Plus co? Teď ten projekt. To ještě nechci říkat, to je ještě tajné. Takže nic. Ty jsi zmiňoval, že jsi extrémně pedant na čistotu barbershopu. Tak jak to máte doma s čistotou? Jo, jeden bomby, no. Snažíme se tak jako... Děcák mě naučil, no. Jako, tak řekni, na chlapa jsem frajer, jako, aha, vytírám, vysávám furt něco. Je to věc na tebe? Žuvu. Já jsem žena. Já jsem za to moc ráda, protože třeba můj bývalý přítel, to bylo jak dítě, já jsem uklidila a pořád jsem musela chodit za ním, protože tam dal to a já jsem z toho byla hrozně na nervy, takže jsem ráda za to, jaký look je, protože je to důležité. Mm-hmm. Nehádáme se. My jsme se pohádali snad jednou, dvakrát a za 5 minut jsme se spolu bavili. Vyzerá, že to je jiná verzia trošku. Co? Třikrát. Ne, málo se hádáme, fakt. Stává se ti, že jsi nějaký zákazníci nespokojený občas? U mě? Mm-hmm. Stalo se ti to někdy? Teď, jak jsem na tom Such dole, tak jsou všichni v šoku, jak vůbec vypadám, protože ten Such dole je trošku dál jako od Prahy, tak ti sousedí jakože tam nakouknu a tady stříháte a koukají takhle a já, no, stříháme. Jsou nepříjemní, že si říkám, ty vole, v duchu, že ti placnu a otočce, vole. Ale já je tak převratím na do nalady, že už mi nosí od maminek a štrůdly a dárečky, balantajnku nám frér dones. Ten právě jeden nepříjemný, co vám složil písničku, tak on byl jeden z nepříjemných klientů hned ze startu a ten se tak převrátil, že skvěle miluje nás úplně. Stačí prostě nesudit knihu podle obalu. A jakou písničku? On je skladatel prý významnej, jen nebudu říkat jméno. A dal písničku pro Natalku, protože vyhrála Miss světa. A má to někdo zaspívat, ale já neznám slova vůbec. Já taky ne, my jsme si to pouštěli, no, ale neumíme zpívat, takže asi to nevíde. Aha, takže to nenaspívá nikdo jiný, hej? Ne, je to složené pro Natalku a pro Taťanu Makarenko, jakože pro Miss, že kdyby to chtěli, tak to může být jakoby její hymna. Okay. Pohlubí dům, třeba, já nevím, co vám zpívá. OK. Keby dojdem k tebe a zaklopem, že sa chcem u teba zamestnať, ale nikdy som nedržal v ruke strojek ani nič podobné, čo so mnou urobíš? Len. Nechci. Ne? Jak ťažké? Už nebudu učiť nikoho vôbec, biežte sa naučiť. Príď ke mne ako profík, nebo príď aspoň ako, že si nieco dělal a měl si třeba 100 hlav za sebou už. V tu chvíli se môžem pokecať a... Spíš jde i o životní příběh tvůj a takový jako, mám kluka, Sára, recepční z dětského domova. Jo, tak měla příběh, tak podpořím dětský domov radši než nějakého Oompa Loompu. Takže vyzerám jak Oompa Loompa, hej? Teď jo, masné vlasy, víš, tak bych tam si chtěl, vole. Díky. Je to ťažké? Jak dlouho by mi trvalo, kým by som se naučil být profi barber, keďže nevím vůbec nic? Šikovností, stylem. Si myslím, že bych do 2 měsíců mohl vydělávat už u mě. OK. Jak velmi soudíte lidi podle výzoru? Když obidva máte také povolání, kde vlastně na ten výzor se dbá velký důraz, jak se díváte na... Výrazu? Výzoru. Podle vzhledu. Jo, vzhled? Jo, tak. No, vzhledu.
Tak v Ostravě, když jsem měl salon, tak tam ti holiči vzhledově byla katastrofa, že hory mají oči, jako, že se znamená narodil na jeskyni, že pak jako, jsem čuměl. Jako, že, a tam ten vzhled byl, jako, že třeba takhle jako, vypadá jeden ten Karlo, pamatuješ, ne? Ale měli prostě, a máš nevím, měl jsem strach z toho, aha, strašně, jako, že kurva, celý ten salon, ty vole, a tam sami hnusáci, no, ale jako lidi chodili, nechodili, jako, měl bys dobře vypadat, a když nevypadáš dobře, tak aspoň buď čistý a hezky oblečený, moje rada. Mm-hmm. Jsem hezký, tak můžu mít trošku pupek. A na ty jako velmi dbáš na to? A jak velmi hodnotíš lidi podle výzoru? Či už to chlapí, ženy? Nehodnotím vůbec podle vzhledu, protože... To nebyl bych tady. To nevím, jak vám chápat. Taky si to párkrát říkám, že taká panenka a já taky... A ne, neříkám, že je škaredý, aha, ale má prostě tetování, já nemám ani jedno. A lidi tady v Česku to ještě tolik neberou. Jo. Ve světě to je jiné, ale... V modelingu je to opravdu těžké, tam všichni hodnotí podle vzhledu. Já už jsem si tolikrát prošla špatným obdobím, protože občas si jen nevidí do pusy s tím, co říkají, protože měla jsem 60 kilo a tam mi řekl ředitel, že jsem tlusté prase a jdu domů, protože nemůžu být v novinách, nemůžu říct, že já jsem miss. Takže hodnotí se opravdu podle vzhledu a svět modelingu je náročný. Mm-hmm. Musí to být silná osobnost, pokud chce slečna dělat modeling. A je to vůbec správné, že to je tak nastavené, ten hlavní prut? Protože už teraz je doba, kdy častokrát aj iné modelky dostávají priestor, které nevyzerají tak klasicky, jako dlhé roky to bývalo. Tak čo to má povedať tým děvčatám, vlastně tým mladým? Díky bohu za to. Já jsem taky jedna z mála, která má prsa, má zadek a jsem za to ráda, protože jsem vyhrála i světovou soutěž, takže to vidí celý svět, že slečna už nemusí mít 50 kilo, aby vyhrála. Mhm. Teď se hodnotí hlavně osobnost a já jsem za to moc ráda, protože to je nejdůležitější ukázat, jaká ta slečna je. Nejde jenom o vzhled. A jaké jsou dnešné děvčata? Ty modelingu? Mladé, čo se stretává z těch nových ročníkoch? Je to něco úplně rozdělné? Alebo? Je to jiné. Už jenom to, že já jsem byla 3 roky zpátky v Miss a teďka, když vidím ty slečny, tak se neustále pomlouvají. Je to s něma náročné opravdu. Jako dovolí si víc, než jsme si dovolili my. Faleš. A tak to asi není len modelingu. No, to je všude. Bohužel. Jak jsi zareagovala, keď si nechal Luky vytetovat těba na stěhno? To mělo být už dávno. On mi to slíbil, že když vyhraju Miss, takže si mě vytetuje a vytetoval se to o 2 roky později, takže... To jsem uvažoval. A teď říkal, že si mě vytetuje znovu, když jsem vyhrála tu světovou soutěž, takže půjdu, kam půjdu teďka. Někam půjdeš. A právě jsme jeli sem a říkal, že si vytetuje moji pusu někam na líčko. No, červenou. Dá mi pusu, já si to vytetuju. Taky nápad menší. A jak velmi zvážuješ také ty jako věci, co mají takovou tu osobnou náveznost viac v rámci tetování? Jako vím, že na tetování se tě víta každý, ale hlavně co se týká takýchto věcí, že poznám, já jsem dost chlapců, co si nechali vytetovat jméno děvčaťa alebo tvár a potom to pretetovávali, tak jak tomu přistupuješ? Ne, přetetoval bych si na to, kdyby jsme se rozešli, prostě jsem byl z Miss světa, takže se tím můžu chlubit do konce života. Takže já nevím, co bych přesto měl dát. Jako... Přes celé stehno, no. Brýle, slunečnice, aby nešlo poznat, ale nikdy jsem si neplánoval tetování, vždycky jsem to udělal až u tatera. A poslední kerky už dávají smysl, jinak to jsou sami sračky, co mám. Prostě z té doby děcák, ulice a to jde, takže... Family s někým i na zádech. Family třeba. S někým i mám. Ukáž to, neukážeš to? Ne, budu. Ne. Tady mám třeba vytetovaný článek novin, jak jsem křtil rytmusové album. Tak to jsem si vytetoval. Tak to je jedna z věcí, čo asi by si nechcel vytetovat určitě. Keby si stretal Lakyho a zjistila by si, že má někde na těle vytetovanou svou ex-priateľku, padilo by ti to? Má. Vlastně má. Ano? Ne obličej, ano? Ale písmenko tam je má. Je to jenom písmeno D, že? Jako no, ale tak jako... Tak si tam dá třeba srdíčko. Mede, že dám přeto M a bude to mede, že? Ale jak říkám, ona ví, co k ní cítím a nějaká kérka, jakože DŽ, tak jako to bylo.
já tady mám také minulosti, že prostě to bylo, to family s někými se, já mám stydět, ale já se nestydím. Já vím, co to bylo za dobu, vzpomenu si na to. A co to bylo za dobu, že vznikla family s někými? No, to jsem ani neplatil, myslím, tu kerku. Proto tak vypadá. Bylo to na sídlišti v Kateřinkách, Bobež mi to dělal, taky 1,20 m cigána, on neuměl anglicky, a ty vole, v tom časopisu je krásná baba z růží a tam španělský familia. No ale on tam měl ten prst asi, tak on to tak familia, on tam familia, on to pojďal z ruky a no kam, konec, koza špičata, vole, no hnus, jako. Nepovedlo se to, měl jsem horečky pak, 4 hodiny mi to dělal. Okay. Teď už mám tatera, který do hodiny a musím už pryč, nebaví mě to. Mě ještě zajímá, že právě či máš někde v telefoně svou fotku bez face tattoos? Zrovna jsem posílal... A či by si to mohl dát do kamery, jak to máš tu so sebou někde? No, to bude mít. Kdy jsi si dal prvé face tattoo? Face to mi kupoval Tomáš Fiala, Fiji, MMA fighter, v Plzni jsem to měl. No. A kde? Dík. Počkej, to vážně? A to je paruka, jo? To mi posílá nějaký paručík. Já to iba tak zoomnem, hej, aby to tam bylo viac trošku ještě vidět. Je to tam dobré? Já jsem hezkej bez toho. A to je rok, aký cca? To byl dětský domov ještě. Mm-hmm. To je tak před 20. No, to žádný face tato, to bylo jenom takhle a to jsem nosil v letě i mikiny kvůli jako vychovatelkám a řediteli. No, na prvé face tatu bylo kedy teda? To byla Plzeň Cavalier, takže 25 roku mi bylo, takže 8 let zpět. Okay. To byly nuštičky, mám někde, nevím teď jasné, kde. Jasné. OK. Prvá rubrika je takzvaný, jsem to nazval tak jako pracovně, že partnerský kvíz, hej? Dobře. Takže prvá otázka, můžete odpovědět cez seba, to je jedno, že kto tráví viac času vo vani? V čem? Vo vani, ve vani. Tak samozřejmě, že ona. No, asi jo. Já tam strávím je 2 hodiny. Ano? Já jsem viděl nějaké právě že věci, kde to vyzeralo, že skoro ty viac. Nějaké storička a tak občas. Viděl, že jsi někde byl vo vani, tak za to se to pýtám. Tak je dlouho, ale já jsem déle. Já nejsem právě vůbec dlouho. Já vždycky si nechám jenom tu vodu napustit a už mě to nebaví a jdu ven. Takhle to mám já. Ona teď si jak to napustí a je tam, jsme šli sem, tak však jsem ale seděl ještě na záchodě, než to jsem tam bles, chápeš, to bylo to dlouho, to neřeš. Tak to je jako. Okay. Jedna věc, keby to fakt, že musíte povedať, která vám na tom druhom vadí. Myslím, že na ty už vyzerá, že už vě. Dělej. Už má zoznam. Ne, ty první. Ne, já nevím, co mám říct jako. Jsem prostě dokonalá. Co ti budem? Jako. Nevím. Asi ven. Když Blacky jde kadit, ona jde dělat jako, že dělá něco a přitom já musím zvednout hovno. Tak si myslím, že tohle mi vadí, protože je vychcana v tomhle. To je pravda nebo ne? Jo, ale tu vychcanost se mě naučil ty. Ona byla moc poctivá a teď je to úplně OK, a ty? Mně vadí, když mi něco se líbí a pak to nedodrží. Počkej, ale jdeme dál. OK, pojď. Když neřekneš slovo slíbit, tak to není slib. Neříkám slovo slíbím. Co na to říkáš? Co na to chlapi říkají teda? To je chlapské premýšlení, bohužel. Je to tak, ale? Je, no. Ne, musím... není to takhle. Já neřeknu, slibuju, já lásko, že v neděli tam budu. Ne, já řeknu, jo, můžem se domluvit na tu neděli. Ne, ne, ty řekneš, jo, půjdem tam. A pak tam nejdem, takže jsi mi to slíbil prostě. Nemusíš říkat, že slíbil. No, to prostě přesně. Jsi to řekl, tak ale nebuď taková, přestaň. Já neslíbil. No, to poznám úplně. Děkuji. Propač. Ako si vzpomínáte na prvý moment, kdy jste se viděli? Co je? No řekni. My jsme se teda poznali přes Instagram. OK. Ale viděli. No, já k tomu dojdu. A viděli jsme se poprvé, když jsem přijela z přehlídky. Přijela jsem z Prahy do Ostravy, protože Luky byl zrovna v Ostravě v saloně, takže mě vyzvedl na nádraží společně s jedním holičem a tam jsme se viděli poprvé. Já si víc pamatuju třeba, že jsem se styděl před ní, jelikož modelka, tak jsem furt chodil v dece obalený jak palačinka. Z banánek jsem byl já a palačinka jako to. On se jako mi neukázal, on chodil pořád takhle s dekou a zakrýval se, jo. Kto z vás dvoch zarába viac peňazí?
Natálka teď. Ďalšia otázka, ktorú tam mám pripravenú. Myslíš si, že by mali chlapi zarábať viac peňazí než ženy? Je taká tá dogma, ktorá je okolo toho? Určite ne. To bolo kdesi. Kdesi byly ženy ty, které byly doma, starali se o děti, starali se o domácnost a muži pracovali, ale myslím si, že v dnešní době už je to jedno. Pracuje žena i muž, oba dva se starají o domácnost, oba dva vydělávají. Ale za ten život, jako já jsem rád za to, jako, že mi dal další klacek, že jsem musel třeba oslovit Natálku a postavila se hned k tomu, jakože neměl jsem třeba já na nájem, tak zařídila hned a bez keců. Jo, a to mě strašně baví, že to jsem v životě neměl ve vztahu, že mě ale nás podpořila tím, že to ona nakonec zaplatila a já v klidu s čistou hlavou můžu vystříhat na novej, jakože nájem příklad, jo. Takže jsme propojení, snažím se jako všechno já, ona ať hlavně jakoby střádá s tím, že pak ten barák. Já koupím ten barák prostě. Si to zahradil. Tak já svoje náklady, já všechny náklady, jako snažím se platit. Já nechci, aby vůbec vytáhla korunu. My si stříháme nůžky, kamen, papír na u McDonaldu furt, jako. Aby aspoň jí nebylo trapně, že kdo platí, tak ona schválně ví, že vždycky dám nůžky, tak ona dá schválně papír a stejně to platím, jako. To jsem taky vlastně na to přišel, že v tomhle vychcená, jo. Cože? Pamatuješ kamenušky a ona vždycky dá neplatím. Tohle, ale ty vždycky dáš papír a ty víš, no, že jsem holý, že začnu nůžkama. No, jasné. No, tak platím já. Kterou část čela toho druhého máte nejradšej? Ty vole. Jak jako část, jako zadek? No, například. No, celý, všechno. Úplně komplet. Ticho. No, já to mám úplně stejně. Uh-huh. Ale jsem trošku, ale jí to baví. Uh-huh. Pupíčku. Spíš mě to nevadí, jako. Nejsem až přehnaně. Já jsem s ním jako kvůli tomu, jaký je, ne kvůli tomu, jak vypadá. Teraz, keď sa presujeme ešte ďalej, tak Naty, ty si písala na Instagram o roku 2017, že byla som nešťastná, měla som zdravotní problémy, psychika taky nebyla úplne v pohode. Tak ste chcem opýtať, že čo to bolo vlastne za obdobie a z čoho všetkého to pramenilo vtedy? A to som byla s mým bývalým přítelem a nechci o něm mluvit škaredě, ale byl to psychopat. A bylo to těžké období prostě, no, pro mě nechce to tady moc rozebírat, protože já vlastně ani nevím, jestli, že já ho vůbec neřeším teďka. My jsme fakt spokojení, šťastní, takže tak. Bylo to těžké období a jsem ráda, že už to je za náma. A jak jsi se cestou dostala potom? S Lukem. Neustále mě rozesmíval a my jsme spolu fakt strašně šťastní. Všichni si myslí, že to jenom hrajeme, ale my jsme spolu opravdu moc spokojení. Jako COVID 24 hodin 7, to je magořina pro všechny. A jako a my jsme to dali, to. Ne že zvládli, ale no, jako nic, prostě jako by se nic nedělo, což jako já musím mít ticho. Tak ona je na telefonu, já mám ticho svoje, pustím si toho, jsem šťastný, ty vole. Takže no, my jsme oba dva takový, že potřebujeme občas to ticho a vycítíme z toho druhého, kde to je. Každý den mluvíš v práci, každý den klientovi rádíš to, každý den jsem vymluvnej, tak chci doma prostě klid. Chápem. Čo sa týka roku 2020, keď sa ti teda podarilo otehotnieť, tak vlastne bolo to plánované, neplánované? Ty si bola vtedy mís, asi si vedela, čo vlastne môže nasledovať, keď otehotneš? Bolo to po půl roce, co sme boli spolu, takže nebolo to plánované. Hlavne byla som v mís a po půl roce nechceš si otehotnieť s niekým, koho pořádne ani neznáš. Takže rodina, to ja som sa s nimi ešte neseznali. No. My sme to ešte nedali ani na Instagram nikam. Ako. Keď sa to teda rodina dozvedela, tak aké ste na to mali reakcie? Ja som nebol rád. Nie? Protože tak není to hezké, jsem nějak vychovaný a nemůže přijít hned a říct rodině, jsem těhotná, no a ona to udělala. Já tam nebyl ani, ještě ani jednou jako jim takhle podat ruku. Tak to mě štvalo asi. Bylo to potom těžké? Jsi ty vzťahy tam nějak? Ne, vůbec. Jsem tam přišel, tam
Židle kolem mě, takhle. 20 lidí. A já, tak začněte. Moje rodina je fakt přátelská a mají ho strašně rádi. Mě hned pusinkovali a všechno, dědové tam, ej, nosí moje ponožky, trička, jsem rád. Jako. A ta pravá emocia, keď si se teda dozvěděla, že jsi těhotná, tak jsi si vlastně uvědomila, že vlastně v mis asi pravděpodobně pokračovat nemůžeš. No. Tak co to bylo za emoci vlastně, že ten tvůj sen od malička nějak tak asi jde do úzadě? Byly to zvláštní emoce. Opravdu nedokážu to popsat a hlavně jsem měla strach jako z toho, co se bude dít. No. Nakonec to teda nějak vyřešilo. A byla jsem první v historii, která se umístila ve čtvrtém měsíci těhotenství. Že to šlo zakrýt, dá se říct, jako, že vypadla furt hubeně. No. No. Byly to zvláštní emoce. Celkově ten celý rok byl těžký. A ten začátek jsem nechtěl vůbec to dítě. To prostě řeknu na rovinu, protože půl roku jsme spolu, tak jako co blázníme zas. Ona má před sebou nějakou cestu života, co si chce dokázat a mě to prostě štvalo, že já to teď tímhle prostě tak jsem jí nějak doporučoval, ale ne, tak říkám tak jo a postupně jsem si k tomu nějak vytvořil už, že už jsem se jakože, už jsme to řekli nevlastnímu tačkovi, a tak postupně jsme to říkali blízkým a o to těžší asi bylo. O to asi těžší bylo toho, keď si se toho musel zase vzdát, keď si vlastně na to jakoby zvykol. Že... Já jsem doktoři na Moravskoslezsku, prostě blbost úplně, takže oni jeden týden řeknou, že má rakovinu děloji, pak to a to, a my, pak řekli, že ne. A my už jsme ani nevěděli, čemu máme věřit. Až pak jako fakt se rozbrečela to a už mi říkal do telefonu, že už není, tak tam jsem dva dny nežil. Tam jsem s nikým nemluvil, s nikým nepsal, nikoho jsem nechtěl vidět. Ani jsem nepřijal za ní, jako. Já jsem přijal až třetí den. Cítili se na chvilku, že to ohrozilo i váš ten vzťah? Lebo tyto věci častokrát partnerů buď o to víc zblíží, alebo naopak rozdělí. Teď jsem to chtěla říct, že si myslím, že nás to spíše zblížilo. Určitě. Že? Tak teď to chci víc, no, ještě, no. Tak to je, jako. Ty jsi se někde vyjadril, že vy myslíte, že další těhotenství nebudeme zveřejňovat na sociálních sítích. My už nic nebudeme zveřejňovat na sociálních sítích, protože jsou vůdu postavičky někde a jo, je to tak prostě. A my nemachrujeme, my jenom ukazujeme, že se takhle můžete mít taky dobře, když pojedete real cestu a real lásku, a ne tady půlka Instagramu fejkové lásky, ty logo, všichni si dělají fotky zamilované a přitom vůbec nic. Poznáte my víme, co máme za dveřma, tak to je. Poznáte veľa ľudí, čo to fejkujú tú lásku, že viete, že sú Maria, na ty vole, bohužiaľ ich musím sledovať, no. Ale je to tak, ako... No, má to tak spousta páru, bohužiaľ. Čo sa týka potom takej tej autoterapie, keď si nafotila tie fotky, kde si vlastne ako plakala, že si vlastne tomu fotografovi prerozprávala celý ten príbeh, a potom aj ďalej tá knižka, ktorú už máš dlhú dobu rozpracovanú, kde vlastne zhrňaš tie príbehy tých ďalších žien, ktorým sa toto stalo. Tak je toto tá autoterapia, ktorú potrebuješ vlastne dokončiť, aby si trebárs bola ready na ďalšie dieťa, akoby? Alebo čo to pre teba znamená? No, to focení bolo náročné, ale jelikož fotograf bol môj kamarát, tak to bolo opravdu úprimné. My sme si sedli společne do lesa a začali sme si jenom povídat vlastne o tom, co sa stalo, a on měl vedle jenom foťák a fotil to. Takže to vzniklo takhle ty fotky a píšu knihu. Teďka čekám, než mi Luky pošle i nějaký svůj úryvek ze svého pohledu, protože bych tam chtěla mít i jeho slova. A myslím si, že to bude skvělá knížka, která pomůže opravdu spoustě ženám, protože je to náročné období, které si člověk nedokáže ani představit, dokud si to nezažije. Takže se těším, až to bude venku a lidi si to budou moct přečíst. Kdy to bude? Protože ty si dávala raz na story, že se ti to zmazalo, jak se nemýlím. No, já jsem psala sem. Taky zajímavé osudy okolo toho se dějí. No, je to osud, smazalo se to a teďka píšu znovu, no. Ale už se mi do toho teda popravdě nechtělo. To se nečudujem. No. OK. Čo se týká toho, že vlastně, keby jsme to tak celé zhrnuli, nechcem, aby to znělo zle, ale v podstatě to, že všetko toto, čo sme sa teraz bavili, že sa to stalo, tak vlastne aj vďaka tomu v podstate si teraz mohla súťažiť na Miss World v Egypte. T-
tak vlastne, ako sa hovorí, že všetko v živote má svoj zmysel, vidíš to presne takto? Určite. Vidím to úplne presne tak, jak si řekl. Myslím si, že tohle všechno je osud. Díky tomu, co se stalo, jsem byla víc vidět. Mohla jsem jet na tuto světovou soutěž a nakonec ji vyhrát. Já si myslím, že to tak mělo být. Myslíš si, že bylo aj správné, keď si dala tu fotku na Instagram? Určitě, protože v tu chvíli jsem to brala za správnou věc, takže si myslím, že jo. Já to takhle vidím. Určitě spousta lidí to odsuzovalo, ale oni neví, co to je za emoce, protože si tím ještě neprošli. Tohle nemůže soudit nikdo. Takže keď si stala na pódiu v Egypte a bola si ohlásená ako tá absolútna víťazka, tak čo všetko v tebe prúdilo vtedy? Všechno. Mne sa neustále všichni ptají na emoce, ktoré som měla, když mě vyhlásili. Já nevím. Já som měla prázdnou hlavu, zároveň mi tam lítalo úplně všechno, fakt nevím. Já som byla hrozně šťastná, protože to byl můj sen. Tohle jsem si přála celý svůj život. A stalo to za to, ty nervy, bylo to opravdu náročných 20 dní. Byla jsem 20 dní v Egyptě, kde jsem soutěžila o tento titul. A bylo to teda náročné hlavně psychicky, než fyzicky. Bylo tam miliony focení, natáčení, měli jsme rozhovory s porotou. Bylo to náročné, ale díky bohu můžu říct, že to stálo za to a že jsem vyhrála. A cítila jsi, že můžeš vyhrát? Na konci už ano, protože dokonce i moje spolubydlící, která byla z Indonésie, mi říkala, že se jí ptali při rozhovoru na mě, jaká jsem, tak už jsem si říkala, mohlo by to vyjít. Říkala jsem si, top 15, top 5 a nakonec jsem vyhrála. Jaké byly tvoje emocie? Jedl jsem pizzu, hranolky. jak jste se prvýkrát spojili vlastně, že jste si prvýkrát zavolali o tom, o čem jste se bavili? To bylo fakt vtipné. Já jsem přišla na telefon, už po tom, co jsem vyhrála. A Luky mi napsal, takže jsi v top 15, jo? Vůbec to nesledoval, vůbec. Kdo má futbal, ne? Něco jsem dělal, ale jako vždycky jsem se podíval, jak byl pozdě ten příběh daný. Tak z toho Egypta taky to tam nebylo hned. Jako. Jsi v top 15? Ne, co blázníš, já už vyhrála, jo? Co, počkej? A všichni mi to začali posílat, tak jsem si vzal jim z korunu a poděkoval jsem všem samozřejmě. Tak jsem viděl, to bylo vtipné. Jako, Luky mu všichni gratulovali, tak viď? Gratulujou, tak jako myslím, že když je tak šťastná, tak vyzařuje prostě ta krása ještě víc. Okay. A ke dvere ti to otvorilo tým pádom? A čo vlastně si konkrétně teda... ještě větší, takhle. A že čo všetko si aj zároveň vyhrala, protože ještě, jak to bylo čerstvé, tak si vrala, že ještě úplně vieš. Já to stále úplně nevím. Je to už měsíc od výhry a stále to úplně nevím. Jak to je možné? Manažerka už volala pánovi organizátorovi, ale ještě úplně nevíme přesně ty výhry, ale je tam nějakých 50 tisíc dolarů. Vyhrála jsem kontrakt s nějakou modelingovou agenturou. Dále už máme podepsaný Fashion Week v Kolumbii, takže je tam toho hodně. Teďka se mi otevřely ty dveře do velkého světového modelingu. Takže ti to môže pomôcť na veľa, veľa rokov asi dopredu takéto niečo. Doufám v to. A to znamená, že asi budeš často teraz cestovať a budete asi menej spolu, predpokladám. Když cestuje do sveta, mne to vôbec nevadí a nechci letieť do sveta. Ty nemáš rád dlhé lety, že? Ja jenom do 2,5 hodín stačí. Ako už tu Dubaj, ja som vyhrála ešte titul Miss Sunrise. My sme totiž byli v Egypte, kde bylo 20 rezortů. A každý rezort musel vybrat jednu dívku z nás, bylo nás 60, a 18 rezortů vybralo mě, takže jsem vyhrála tento titul a vyhrála jsem 80 dní v těch rezortech. Takže teďka budeme častěji v Egyptě, Luky mu se tam úplně nechce, takže asi vezmu kamarádky. My budeme tam, to Španělsko jsem si oblíbil, Barcelonu teď pojedem, tak se těším spíš na to. Nemusím až do Kolumbie, no. Stačí pustit televizi Prima Zoom a jsem v džungli tam. Kde jsi byl najďalej, v tom Dubaji? Bože můj, nikdy už. A to bylo biznisem, jakože OK, ale pořád taký pocit, nemám. My prostě z toho domova, já jsem nikdy nebyl u moře a najednou seš u moře v Dubaji 8 hodin let a takové prostě. Nejsem na to zvyklý, radši budu v saloně stříhat a jsem v bezpečí tam. Okay. Koľko ľudí sa v priemere díva na vaše Instagramové stories? Ja kdy inom? No, teďka mám okolo 30-40 tisíc.
A keď si vyhrala, tak si tam mala aké číslo? No, to som mala hodne. Som mala okolo 100 tisíc asi, no, hodne som mala. Ja som to popravde neměla čas ani pořádne skontrolovať, pretože som hned měla focení a všichni za mnou chodili sa fotiť. No, neměla som čas na Instagram ani psát, odepisovať nic, ale bolo tam okolo 100 tisíc. A je blbný Instagram, jako, nechápu to. Doteď nemám štítek a to mám všechno real. Ale to je jedno. Ale když vždycky byla něco, třeba ta Dubaj, boom, 50 tisíc, furt, jako, bylo to psycho, ale teď mám třeba 3 tisíce. Fakt? Tak to je prostě, neděje, no? Ne, že nic, já si myslím, že to je prostě ten Instagram, mu prostě on si tam dělá, co chce, s těma číslama a prostě zítra mám 13 tisíc, když přijde Jaromír Jágr, tak mám 40-50 tisíc, no a normálně mám z ničeho nic 3 třeba. OK, potom ďalšia otázka, že aké najväčšie fake news ste o sebe počuli, že nejaké najväčšie výmysly o vás, hej? Som kúžil kokoty. Som nečakal. Som kúžil kokoty a otvíral za to salón. To sa říkalo v Opavie, což dones mi kokot tady přede mne a uvidíš, co ti s ním udělám. Tak to bolo ako za mňa asi nejvíc hardcore, akože to ja bych v živote neudělal. To půjdu, jak říkám, kopat radši zase a nemám problém s tím, s tou prací, ale tohle bylo, to si doteď pamatuju, v hotelu Koruna mi to řekli v Opavě, že co dělám v té Praze, že tam kouřím kokoty. Tak to hovorí o každém, komu se darí asi. No, to no. Jo. Takže to je asi, no, tak za mě. To s tím gamblerstvím jsem vychytal, že jsem s tím šel ven já, takže nikdo nic nemohl. To je ideálně právě, že ty lidi úplně odzbrojíš, že ukážeš karty na stůl. No. Takže jsem se naučil pod téhle zprávě fakt mluvit jenom pravdu, jako, protože stejně ta leště dožene. A o tebe jaké vymyslíš? No, asi, že jsem zlukým jenom kvůli peněz a že jsem zlatokopka, no. To tak fakt není. To by měli pochopit taky jako lidi. Já jsem v životě nebyla s klukem kvůli penězům. Žádný můj kluk neměl peníze. A moment, jako nejsem. Může. No. Může mít lidi, co mají miliardy, jako. Ale já nechci. OK. Další otázka, co se lidi tu pravidelně pýtám, že kdy se v životě nejvíc opili a jak to dopadlo? No, řekni se, pare. Teď se mi to úplně vybavilo. To bylo, ježišmarja, mě bylo 14. OK. Byla jsem s kamarádkama a chtěli jsme jít na koncert. Separa. No a já jsem skončila v polovině cesty, protože jsem tam nedošla a musela pro mě přijet mamka s taťkou. To bylo drsné, jako nepamatuju si to vůbec, no. Pak jsem se vzbudila uprostřed noci, hledala jsem svůj telefon, protože jsem měla svůj první iPhone a nechtěla jsem o něho přijít, takže jsem hledala telefon. A rodiče to naštěstí brali dobře, taťka mi řekl, že mám štěstí, že jsem mu nepozvracela auto a dopadlo to dobře. Ale neviděla jsem koncert teda. Takže v 14 takto. No, babička mi od té doby říká pralinko. A jinak modelky takto pijou veľa na súťažiach, alebo tak? Vůbec. Vůbec my jsme třeba na té světové soutěži jsme měli úplně zákaz pít alkohol a já teda vůbec nepiju. Já taky ne. Vůbec nemáme rád, no. Ani nekouříme, nic. Bych nemohl být s kuřakem. OK. A teraz potrebujete obidva telefóny. Dobre, a robím to tak, že keď tu mám pár, tak to robím tak, že nech si prehodia telefóny. A dve veci po vás budem chcieť, hej. Lupa na Instagrame, že koho ste... Prosím? Lupa na Instagrame, že koho ste aktuálne hľadali na Instagrame. No tak sa ukáž. OK. Ja neviem, kde máš Instagram. Láčku. Nebo ona si všechno smazala, nebo ví, ne? Já tam nemám zrovna nic zajímavého. Má tam moji firmu. Ukáž? Iba má to tam mě. Jo, mám to ukázat. No iba takto to můžeš otočit do kamery a můžeš o tom rozprávat. Pro mě nic zajímavého, jenom jestli bych měl celou dítidu, tak se můžu podívat. Mě takhle, mě to nezajímá. Já jsem v životě nešel do jejího telefonu, protože mě to nezajímá. Nebudu přece naproti. Když to má se stát, tak se to stane. Ale nebudu ten, co bude koukat, koho sleduje, koho lajkuje, v životě jsem to nedělal. Nebudu to dělat. Takže mně to je úplně jedno, i kdyby tam byl malina, tak ať jde někam. A já
Nenechá ťa. Ty, asi tam něco má. No. Zlatník, klenotník maximálně. Nemám tam nikoho, co vlastníte. Ne, nic tam nemáme, no. Já nemám čas, jak říkám. Já ani nevím, že tam mám Molocha, ani nevím, kdy jsem se na něho díval. Tady mám Britney Spears, protože je těhotná celou týdu, protože jsem měla spolupráci pro bio, protože chci zhubnout zase zpátky, nic zajímavého. Má tam jednoho oborce, ale má tam nějaký oborce. Je tam jeden. Lucky Roya. Kdo to je? Telefony si můžete nechat vyměněné a ukazují nám fotku z telefonu, ktorá nebola na sociálnych sieťach a viaže sa k nej nejaká zaujímavá story napríklad. No, takže máš story, no. Takže je to na vás, čo vyberiete u toho druhého, hej? Merknu sa na to. Jako jo, že ja... Ešte nikdy ste nemali takto telefon druhého? Teda? Jo. No, ona má furt môj telefon. Ne? Takže jo. Na ty to už pozná. Jo, na ty, jo, ja ne. Tohle story? To je hezké. Vybral som tohle. Na Instagramu to není. Počkej, volá Jarinek. To je můj brácha, ty ho nahlas. Neruš. Teď rozhovor máme, jo? Zavoláme pak, jo? Papa. No, miminko. Takže tahle fotka není na Instagramu. Jestli jste si všimli, měřím víc jak ona. Protože mám pod sebou knihy, nebo co mi to dala ta fotografka. Jsem seděla. Jo, takže... To je taká sranda a hlavně je tam něco, co prostě ještě nikdo neví a nebude. Ty kde seš, prosím tě? Tak já nemůžu nic najít zajímavého. Tady jsou jenom samé hlavy, ostříhané. Tak já ukážu tady tuhle fotku, která na to trošku navazuje, na to, co ukazoval Luky. A ukážu A není to taky na Instagramu nikde. Okay. No, tam jsme spolu. To byl krásný večer. Byli jsme na lodi na Vltavě. A Luky mi udělala takové překvapení. To bylo, jak jsi išla na tu světovku. Jo, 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 to bylo den před, před odletem. Co tam máš ty? Já jsem si čítal pár článků, jak jsem se na toto připravoval. A taká to asi triviálna otázka, že prečo vlastně toľko dětí končí v dětských domovoch? Já jsem si čítal různé články lidí, co si tím vlastně prešli. Tak váš názor je najprváký. Sociálně slabý asi, že jsou rodiny, tak to je asi hlavní důvod. Ale můj důvod byl, že otec šel asi sedět, si myslím. A ta matka mě tam hodila. No ale měla už v břiše další. A je si všechny nechala. Takže já byl jako jediný z těch tří sourozenců a teď už nás je 12. Nevadí mi to vůbec, jsem šťastný za to, že to tak je a... Díky tomu je takový, jaký je. Nevím, jak bych dopadl, jako kdybych tam zůstal. Já keď jsem prechádzal ty různé články a příběhy těch lidí, tak na mě dost působilo, že právě vyčítají tomu systému, aký to je, že to je vlastně jako ten hlavní důvod, proč ty rodiny často nemají aj peniaze, alebo se schylují nějakým věciam, proč ty děti vlastně... Jak už jsem dospělej a je mi 33, tak jako co to je za blbost, tak je práce dost, tak... Jseš zdravý, máš dvě ruce, dvě nohy, běž makat a máš peníze. To je moje odpověď. Jako. Já nenávidím prostě, že nepracující lidi. Když jsem nemohl stříhat, dělal jsem jiné věci. Sadrokartony, kopal jsem, všechno. Mně to bylo úplně jedno. Hlavně, že prostě mám sám na sebe, chápete? Tak by to měli ti sociálně slabí taky řešit, ne? A nečekat na podpory a blbosti a všechno možné. Jako. Jaké podpory? Já jsem nedostal žádnou podporu od nikoho. No v podstatě ty děti z domova přicházejí o ten domov dvakrát. Raz, keď tam přijdu a raz, keď musí odejít. To je nejhorší průser, že dítě odejde z domova. Jako, oni mě naučili k něčemu, ale nenaučili mě vůbec k, jako, k tomu životu dál. Jako, jo? To tomu lidé často vyčítají. Prostě, no, vůbec hned exekuce. Zaplatí ty mobil, pak šel včas nebo někde na pobočku. Nikdy, pošta, vůbec. Nic jsem neuměl v tomhle, jako, v tomhle odvětví. Proto jsem hned... Tam jsem byl po domově dva a půl roku na ulici v Opavě, jako na ulici. Po kamarádech jsem jenom jako bydlel a na červenou jsem chodil bum pokuta to. Nikdy jsem to neřešil. Pak jsem se nechal zaměstnat právě v Praze konečně, že budu jako čistý, platit si všechno. Bum, 700 tisíc exekuce, ani v životě jsem si nepůjčil z banky a tam 700, jako, takže jsem to musel splacet. Tady 7 let v kuse, abych vůbec si mohl teď dovolit vůbec mít kartu, mít všechno jako v pohodě.
Si představ, že do těch 20 let si neměl právo na nic, protože si musel všechny poslouchat jenom. V životě si nevlastnil nic. A najednou prostě seš svobodný. Můžeš do kasina, můžeš toto, tak to ti prostě hrabne, jako chápeš? Ten nahoře už mi dává moc klacku, víš, takže už by si měl jako vyměnit někoho, že mě už by měl dát klid s tady těmahle blbostma furt, jako furt něco. Už mě to nebaví furt, jakože druzí by se fakt zastřelili už, jako. A jak se na to díváš? Díváš se na to občas jako na nějakou karmu, ale jak tím přistupuješ k tým věcem? Právě, že karmu bych vůbec nedal, jako. Že fakt jsem slušný, jako jsem fakt hodný, pomáhám nikomu... dětem, no, lidem, pomáhá, furt někomu, jako, a nemusím to psát, nemusím to nikomu ukazovat, jako. A jak to vyzeralo s barberstvom, keď si v 20 rokoch opustil děcák? Kde bylo barberstvo jako v této republice vtedy? Nebylo. Ještě. Vůbec nič, ani se k tomu neschyloval. Jak jsem přijel do Prahy, to mi bylo 22 let, mě je teď 33, takže před 11 lety, tam jsem viděl pánské kadeřnictví, ne barbershop. Pak se to přejmenovalo na barbershop, takže 10 let zpět tady nebyl ani jeden. A může za to hlavně rytmus, že se to tak spopularizovalo u nás? Barbe... V té široké verejnosti. Jo, takhle, moment, jo. V tom povědomí, veš, jo. Já jak jsem začal v tom prvním barbershopu, což byla ta Navratilova ulice u toho pana Kožiška, tak to byl ten klasický barbershop, košilka, fakt jako byl jsem rád za tu práci a tam jsem právě přišel na to, že si můžu říkat barber, bo jsem si říkal pánský kadeřník. Ale jak Rytmus to vypromoval ten můj salon, tak to bylo o další 2 roky dál, nebo 3, takže 6 let zpět. Tady byly třeba 4 salony barbershopy, teď už jich tady je 200, 300 třeba, díky Rytmusovi. Protože on vypromoval mě a vypromoval úplně obyčejného kluka, sice má jako střední školu kadeřnickou, normálně vyučený všechno, ale dělá si to úplně po svým. Nemusím nosit košilky, mám tam hip-hop puštěný, žádný jo? Prostě dělám si to po svým a tak jsem otevřel druhým oči, uši, aha, já si taky můžu dělat třeba metal, barbershop a mít tam všechno z metalu, tak fanoušci metalu, tam pan třeba vlasy, tak tam bude. Chápeme, ne? Jasné. Ty street, hip-hop, tak pojď ke mně. Každý si najde svoji vlastnost, tak tam půjde. Strihal jsi někdy na ty? Ne. Nebaví mě to, dámské. To je posilovna. Ta foukaná a tak. Ty by si se nechala ostříhat do Lukyho? Nie? Strojkem dzn. Ne, tak on je šikovný teda na ty pánské střihy, ale dámské... Ona je kadeřnice, ona sama. Takhle. Jsem vystudovaná kadeřnice. My jsme takový pár. Rodinka kadeřníků. No, asi bych mu své vlasy nesvěřila. Já si je budu dělat radši sama. Okay. Jak se ti dívá na Luckyho, keď má zápas? Já jsem byla tak nervózní. Jenom začala ta písnička, ta nástupovka. Dolů do hloubdu sám, aha. Já jsem byla fakt hrozně nervózní. Nervóznější než on. Mm-hmm. Vůbec nebyl nervózní. Dal jsem to hlavu, jak pán. No, to určitě. Byl jsem dobře připravený. Podporovala jsem ho v té přípravě, byl fakt šikovný, makal, zhubnul, kolik si zubal? 21,5. No, 21 kilo. Bylo to s ním na facku občas, že byl nervózní z té přípravy? Bála jsem se toho, ale vůbec. Všechno jsme zvládli hezky. A pak ta výhra, to byla jenom třešnička na dortu. Pak jsem 3 dny spal, ne, z toho, jak 3 měsíce v kuse adrenalina. Co furt spíš a furt mi to vadilo, že já konečně mám úlevu. Normálně nervy na mě. Já jsem teďka udělala to stejné, ale po soutěži. A já ji podpořil samozřejmě. Takhle spánky dělám to. Ona... Jídlo. A ako máš emoci voči jeho superovi? Že dívá se na chlapa, který ho tam látí a vlastně nadává na něho? No, já jsem ho nesnášela stejně jako Luky. To prostě musíš, no. Ale potom jsme si s ním oba dva podali ruku a všechno je v pořádku. To prostě jenom to jsou ty emoce před zápasem. Co další zápas? Hrál si, že rok mediálna pauza. Máš něco už v plánu? Já makám, jako fakt každý den makám i se sobotama, jakože vůbec jako vidíme se fakt neděle, středa, jako já chci být fakt zavřený v té práci.
jde mi to teď skvěle, fakt mám narvano úplně novýma lidma a jsou šťastní, tak to jenom nepostrádne zlenivět, takže makám, co můžu, ale od listopadu za začnu, no. Že ten leden, únor, to vychází na únor, myslím, končím spolupráci s jednou značkou a už jedu, zas můžu. Byl jsi se na ulici někdy? Na ulici? Mm-hmm. Ne, já byl vždycky právě ten, co šikanoval, jako takovou tu, že vyprovokoval vždycky tu bitku a nikdy a nic neudělal. Takový jsem byl vždycky. Je ta karma jako možno, veš? Že ti zavolá účetnička, že dlhuješ někde 40 a ty nevíš proč. Jo, tak jo. Aha, tak to se všem omluvím doteď. Omlouvám se vám všem. No, bylo to také, jako no. Takový parchantík jsem v tomhle byl, jako. Ale jako jeden a jedno, to jako to byla vždycky buď parta, nebo možná ze zadu něco. Jenom jsem byl na jedný vymahačce, ale to dopadlo ještě hůř, jako to jsme dostali my, právě. Co jste vymahali, mi asi nepověš, předpokládám. Nějaký finanční obnos a místo 1,20 m přišel 190, ťuk, vole. A mohl jsem si vymáhat zuby. OK, tak keby uzavřeme tu hlavnou část, tak vy dvaja jako pár se chcete kam teda posunout, máte teraz víziu, že chcete... Do Karviny, ne? Nevím, pro mě posun je mít domeček a rodinku a nic víc nechci. Přesně tohle jsem chtěla říct, no, to je sen. Mít velká rodina, mít baráček, pejska. Adoptovat si klidně ještě někoho, nějakého zvláštního. Chtěli bychom prostě si někoho adoptovat, jasně, nějaké dítě. Ale teraz to vyzerá tak, že vy jdete tu kariérnu? Teď musí, jako tak otevřeli se dveře, tak já musí. Takže to já jí zase ženu taky, jako to nejsem blbej v tomhle. Vydělej co nejvíc, to jde a jo, ještě máme čas, takže teďka se ještě věnujeme té kariéře, dokud můžem. No já furt budu holič, takže. Jasné. Dobré, tak to bylo všechno za nás. Moc vám děkujem a držím vám palce, nech se vám darí o všetkom, co vás čaká. Taky děkujeme, tobě taky. Děkujem.